tři Staňa Chytil, Jožka Sedlář a Škoda 130 LR. Nazdar borci, tak co, jak jste si přijeli užít tu kopnou? Tak naposledy jsme se sedli na kopne, když se jela. Celou dobu dva roky nic. Držte se a tenhle dotaz se prosím teda poslední tak hlasitě a mám hodně vysvětlené. Super, děkuju vám. Thank you.